dnes slavíme osvobození Československa od nacismu bez oběti zahraničních vojáků, ať již to byli vojáci západních armád anebo sovětští vojáci a jejich spojenci, by Československo nezískalo svobodu nad nacismem. Myslím, že Evropská unie přispěla k míru jako málo která organizace na světě a řekněme i v její historii, protože prožíváme opravdu nevídané období míru. Evropská unie dostala dokonce Nobelovu cenu za právě přispění k ochraně míru. Tak samotná Evropská unie vlastně dostala ten popud k integraci na základě traumatu z druhé světové války. Byl to holokaust, bylo to nepřátelství mezi národy, byly to miliony padlých a zavražděných a den vítězství si připomínáme nejen, že zvítězil někdo nad ním, ale hlavně, že zvítězila svoboda a demokracie nad nenávistí. Druhá světová válka byla obrovská tragédie pro Evropu i pro celý svět. A Evropská unie vznikla právě proto, aby se tyto věci neopakovaly. Aby evropské země, které jsou rozděleny svou historií, kulturou i vzájemnými křivdami z minulosti, aby tyto země se naučily překonávat tyto rozdíly a naopak se naučily spolupracovat a zajistit, aby náš kontinent byl skvělé místo pro život Evropanů. Když si představíme, kolik válečných konfliktů Evropa zažila do té doby, než ten evropský koncept vznikl a jak dlouhé je nyní to mírové období, tak je to něco fantastického a kdyby pro nic jiného, proto si musíme Evropy vážit.